Tak tedy, vítejte na přednášce. A vlastně taková první věc, co si asi ujasníme a v rychlosti provítem, je, co to vlastně jsou ty věci, nebo pojmy, o kterých jsem teďka mluvil. Typicky se setkáme s tím, že máme na počátku nějaký problém. Kdo nemá problémy, tak to je ještě lepší, ale problém pro nás bude teď znamenat něco jako úkol. Prostě problémem může být třeba najít nejprazší cestu z Prahy do Brna na mapě, nebo třeba, že dostaneme nějaký vstup a naším úkolem bude pro ten vstup něco spočítat. Třeba kolikrát se v něm vyskytuje číslo 2, nebo najít třeba úsek v posloupnosti čísel, který něco splňuje. Na tady tím problémem se zamyslíme a vymyslíme postup, jak ho řešit. Tady tomu postupu říkáme většinou algoritmus. A je to myšlenkový postup v stylu třeba podívám se na každé druhé číslo a budu si, nebo třeba celé to zamíchám, uvařím na 180 a pak z toho vytáhnu správný výsledek. Asi podrobně za chvíli. A potom, když už se rozhodneme ten konkrétní algoritmus, teda když se rozhodneme algoritmus řešící nějaký zadaný problém konkrétně implementovat, tak z toho pak typicky vzniká program. Zapsaný konkrétním programovacím jazycem a už přímo něco dělající. Takže cesta je od problému přes nějakou myšlenku řešení až po implementaci toho řešení. No a aby jsme tady nemluvili jenom abstraktně, tak si pojďme rovnou nějaký problém představit. Máme třeba posloupnost čísel, třeba 1, 3, 2, 7, 12, 7, 2, 2, 1, 5. A teď naším cílem, ještě tady třeba přijďme jedničku a pětku, teď naším úkolem může být třeba najít tady nějaký úsek té posloupnosti, jehož součet bude třeba dávat číslo 9. Což když se na to takhle kouknu, tak kouknu a vidím a třeba tady ten kus posloupnosti dává součet 7 plus 2 je 9, nebo třeba tady ten kus posloupnosti taky dává součet 9. Spočítám správně. Dobře, takže náš problém je takový, že dostaneme takovou posloupnost čísel a chceme na ní najít úsek, který má daný součet. Třeba součet rovný 9. No, a jak takovou věc řešit? Tak, co by nás mohlo napadnout, je nějaký postup A. Vyzkouším všechny intervaly. A pro každý z nich spočítám součet. A když narazím na interval, který má součet 9, tak to oznámím uživateli, vypíšu na výstup. Dobře, tak kolik takových intervalů je? Když mám posloupnost, která je dlouhá n, tak se může zvolit n různých začátků. No a kolik si můžu zvolit konců? Tak pro začátek tady si můžu zvolit něco jako n minus 1 konců. Pro začátek na druhém čísle si můžu zvolit něco jako n minus 2, n minus 3 a tak dál. To se asi počítá trochu blbě, ale co můžu udělat je docela jednoduchý odhad, že si řeknu, pro každý začátek můžu mít nejvýše až n konců. Udělám si prostě vrchní odhad. A pak říkám, že těch intervalů je nejvýše n na druhou.
Pro takovéto vrchní odhady, které budeme docela často používat v časové složitosti, existuje i docela často používaná notace. Možná jste se s ní už potkali, je to takzvaná očková notace, která se zapisuje o jedna na druhou. A vlastně, radši se k tomu vrátím podrobněji, ale říká to, že nějaký počet věcí, třeba čas běhu algoritmu, nebo spotřebovaná paměť, nebo počet nějakých věcí, takový třeba ten počet intervalů, se dá z vrchu odhadnout nějakou funkcí konstanta krát, v případě n na druhou. Takže třeba můžeme říct, že čas běhu něčeho se vleze do 5 krát n na druhou a v tu chvíli by se použili vyjádření nebo takové notaci, že vrchní odhad proto je o n na druhou. No, za chvilku si to ještě řekněme podrobněji. Dobře, ale když máme řádově n na druhou intervalů, když se to slyšeli přesně, tak nám vyjde, že jich je n na druhou půl, ale nám by stačí tady ten odhad. A když mám nějaký interval, třeba se si vezmu nějakou barvičku, si zvolím třeba tady ten interval, tak jak dlouho mi trvá spočítat, kolik je v něm prvků? Nepřesně, kolik je v něm prvků, to bych zjistil třeba, že bych si odešel, jak jde jako začátek a konec, ale jaký mají součet ty prvky. Nejdelší interval, který můžu mít, je interval délky n, takže zase si můžu udělat takové zjednodušení, použít vrchní odhad a říct, že jich bude nejvýše n. Těch prvků si musím sečíst, takže celkově tady ten algoritmus pro vstup délky n by mi běžel čas n na třetí. Mám n na druhou intervalu a kontrola každého jednoho mi trvá čas n. Dobře, tak tady to je postup, který mi asi vrátí správný výsledek. Vypadá, že projde všechny možnosti a pokud se nějaký součet rovná tomu zadanému číslu, tak mi to oznámí. Dobře, ale tady to je takové nešikovně pomalé. Ono třeba, pokud bych měl procesor, co zvládne zpracovat 1 miliardu prací za sekundu, prostě 1 gigahertzový procesor, a tak třeba už pro vstup velikosti 1000 mi to poběží 1 sekundu, už nějak správně, a pro vstup třeba velikosti milion mi to už poběží v řádu let. Když to kdybych měl algoritmus, co by tady tu konstantu měl menší, tak by to nedopadlo tak špatně. Pojďme teda vymyslet jiný algoritmus řešící ten stejný problém. Já zase teda nějaký navrhnu a to konkrétně, já bych se chtěl zbavit toho, že spočítání součtu nějakého úseku, třeba tady toho červeně vyznačeného, mi trvá dlouhou dobu. Já bych chtěl mít možnost, jak spočítat součet toho úseku okamžitě, v čase jedna. No, teď zase ukážeme nějaký trik a ten trik se, tomu se říkají prefixové součty. Zase teď bez přemýšlení nad tím, jak se to třeba uložit do počítači, tak si povíme, že si prostě vyrobíme druhý seznam, jehož IT prvek bude říkat, jaký je součet prvních I prvků původního. Takže jak by vypadala pro náš případ? Tak součet prvního prvku je prostě 1. Součet prvního a druhého jsou 4. Součet prvního, druhého a třetího to je 6. 1 plus 3 plus 2. Součet společně se čtvrtým prvkem už je 13. Součet s dalším už je pak 25. A tady dál.
No, a jak je vlastně takhle věc pomůžem? Já když pak chci součet od nějakého místa po nějaké místo, tak co můžu udělat? Já si vezmu součet o to místo, který je koncem intervalu, který mě zajímá, a odečtu od toho součet po místo těsně před tím intervalem. Takže vlastně tady ty prvky započítám a tady ty zase odečtu, dostanu správný výsledek a výsledek pomocí prefixových součtů dostanu v čase konstantní, se často značí jako O1. A tím jsem tady ten postup zrychlil, takže mám sice furt stejně mnoho intervalů, ale už to zvládnu v čase n na druhou. Ne, pro n na druhou intervalů si spočítám výsledek v čase 1. A mohli bychom si navrhnout ještě i nějaký rychlejší algoritmus, konkrétně vlastně ještě rychlejší algoritmus na tady ten problém byl nedávno popsaný v zadání KSPZ. A asi se k tomu teď nemá smysl vracet, spíš postupujeme dál, ale prozradím, že se dá, a vlastně jsme to i popsali, dojít až k algoritmu, který má takzvanou lineární časovou složitost velikosti vstupu, tedy ON. No, ale vlastně, co jsem tady tím úvodem sledoval, k čemu vlastně byl si tady ty věci navrhnout na stejný problém víc algoritmů. No, já bych se, nebo k čemu chci dojít je, že porovnávání časových složitostí má velký význam a proč tady tak bazíruji na nějakých očkách, tak je ne proto, abych mohl stanovit tady ten program na tady ten konkrétní počítač s procesorovou frekvencí 2 GHz poběží 12,5 sekundy. K tomu tady ta věc neslouží a vlastně se ani nedá úplně použít, protože se nedá úplně přesně říct, které operace trvají kolik tíků procesoru. Je třeba možný, že součet na vašem procesoru bude trvat 1 tík, kdežto třeba dělení bude trvat 4 tíky procesoru, ale na takovou podrobnost nás to nezajímá. To, proč nás to zajímá, je, protože stanovuje časová složitost algoritmu, je proto, abychom si uvědomili, kolikrát pomalejší ten algoritmus bude, když mu zvětším vstup několikrát. Takže když si vezmeme třeba tady ty tři algoritmy v čase kubickém, kvadratickém a lineárním. A můžu mít dotaz? Jo, určitě, ptej sem. No tak třeba u prvního prvku budeme mít v prefixových součtech n údajů, u druhého prvku budeme mít n minus 1, tak jak přiřadíme začátek prefixového součtu k tomu prvku, který zrovna zkoumáme? To jedno z... Myslíš, jak když mám nějaký interval, který mě zajímá? Jak najít číslo tady 2 nebo 21 v těch prefixových součtech? Jo, jasně. Píšu ty prefixové součty, máme uložené třeba v nějakém poli. Typicky ten vstup bude v nějakém poli. Bude mít třeba nějaké pole P, ve kterém jsou takhle zase napsané ty prsty. A když pak program používám pole, tak se vlastně uvím i hned podívat na jakýkoliv jeho prvek. Když si řeknu, chci vidět co je na 15. prvku, tak mi to umí paměť vlastně hned vrátit. No je to vlastně sčítaný adres a to je konstantní, ne? Jo, přesně tak, no. Vlastně, já tady možná to trošku rozvedu. Vlastně jsem se k tomu chtěl za chvilku dostat, takže díky za otázku. Když si představím paměť počítače, pardon, že nevím, kde se zrovna šáry, ale tak nech tady ten had je paměť našeho počítače, myšlo teďka operační paměť. Třeba řekněme, že mám 4 GB operační paměti, takže to může být třeba takhle. A můj program, když chce přistoupit k nějaké věci v paměti, tak buď přistupuje k samostatné proměnné,
a je prostě popsaná na nějakém konkrétním místě a ví její adresu. To, že program ví adresu proměny, je proto, že při třeba překladu toho programu se název proměny, co použiju, třeba proměna i nebo proměna nejmenší číslo, tak se vlastně přeloží na konkrétní adresu. Takže když pak ten program běží a chci k tady, nebo třeba chci k proměně x něco přišíst, nebo i naopak třeba naší z paměti, tak vím přesně kam šáhnout. Povím hardwareu, chci vědět hodnotu, nebo chci vidět byte, co se nachází tady na indexu třeba 256, a on mi ho vlastně okamžitě vrátí v jednom tíku paměti. A když mám pole, tak to pole taky vidí v paměti hezky za sebou. A co si pamatuju v programu, je vlastně index, kde je začátek toho pole. Třeba tady bude pole na indexu 1, 2, 3, 4. A když chci třeba 15. prvek toho pole, tak vlastně, co potřebuji, je začátek pole, k tomu přištu 15 a přistoupím na index 1, 2, 4, 9. Takže vlastně přístup k jakémukoliv prvku pole je konstantní. A to využiju i tady u prefixových součtů. Mám prostě vstup v nějakém poli, tak si udělám prefixové součty. Pojmenujeme se to pole třeba S. Takže v jednom poli budou prefixové součty pro úplně všechno. Přesně tak. Vlastně IT prvek toho pole bude součet prvních i čísel z toho vstupu. A vlastně, když si ho vyrábím, tak bych mohl mít nějaký cyklus, kde postupně po číslech na vstupu, nevím, for číslo in vstup, tak možná bych si tady ještě potřeba mít nějaký index, který bych si postupně pamatoval, ale co mi stačí, je si držet průběžně nějakou sumu, na začátku nulovou, a potom vždycky do těch prefixových součtů, než jako pole S jako součty, tak v případě Pythonu povím append, nebo třeba přesně, co udělám je, pardon, první si k tomu sum přištu to C, sum plus C, a potom do toho těch prefixových součtů appenduji, tady je konkrétně, tak bych to napsal v Pythonu, appendy prostě přidej prvek na konec pole, appenduji tu současnou sumu. Jo, a tady je to vlastně docela super, tady je to vlastně docela funkční program v Pythonu, až na to, že teda vstup by musel být tady toho pole. Takže pak vlastně, když mě zajímá, jaký je třeba součet od prvků, nebo tady od indexu, třeba tady, tady je 0, 1, 2, takže od indexu 3 po index 4, 5, 6, 7, po index 8, včetně, tak pak mi stačí vzít něco jako S 8 minus S a prvek těsně, nebo index těsně předtím, takže minus S 2. A to je součet tady toho úseku. A díky tomu, že přístup do ta políčko pole je v konstantním čase, tak celý tady výpočet je vlastně, vytáhnou si dvě hodnoty z pole a provedu jednu aritmetickou operaci. Tak a vlastně, když už jsme to nakousli, tak tady tomu se za chvilku vrátíme k polím. A mimo polí tak ještě ukážeme třeba jiný způsob organizace dat paměti. Ale jenom teda, ať si správně formalizujeme ty časové odhady. Tak říkal jsem, že vlastně náš cíl je spočítat, kolik asi operací udělá náš program
pro vstup velikosti n. Velikost vstupu by v tady případě bylo počet čísel za vstupu. V jiném případě třeba může být velikost vstupu, že chceme třeba spočítat kt Fibonacciho číslo, tak v tu chvíli bych za velikost vstupu označil to k, z těch kolikáté čísla chceme spočítat, ale hodně často velikost vstupu bude přesně odpovídat tomu, kolik věcí na vstupu dostanu. A docela často ze zvyku se to značí n. No, potom ty operace, o kterých jsem mluvil, tak vlastně už jsem tady docela naznačil, ale základní operace, které náš program provede v konstantním čase. Mezi takové základní operace patří třeba provedení jednoduché aritmetické operace, třeba plus, minus, krát, děleno, nebo třeba naštění jednoho čísla ze vstupu, nebo vypsání jednoho čísla na výstup, nebo třeba vyhodnocení jedné podmínky. Pozor, neznamená to, že co příkaz programu, to jedna konstantní operace. Třeba v případě Pythonu se můžeme potkat s tím, že někam napíšeme sort závorky a v tom třeba nějaké pole, které chceme sesortit, uspořádat od nejmenšího po největší, tak tady ta operace už není základní operace, je to vlastně funkce, která vnitřně provede spoustu operací. Takže neplatí co příkaz programu, to konstantní operace, ale jako, o co nám jsou ty základní operace. To, co prostě provede profesor v konstantním množství, v malém konstantním množství tiků. A není časová složitost tu vstupu a výstupu implementační závislá? Vlastně je, protože v různých jazycích může třeba naštění toho vstupu, naštění jednoho čísla ze vstupu trvat různý počet za těch instrukcí, ale většinou je to konstantně mnoho. Třeba v C-čku to budou třeba 3 instrukce procesoru, v Pythonu jich to bude třeba 7, ale je to vlastně formálná konstanta, která nás zase tak moc nezajímá. Vlastně nás tolik nezajímá, jestli ten program poběží na vstup velikosti 10, jestli poběží 2 sekundy nebo 5 sekund. Nás zajímá vlastně hlavně, jak se to změní mezi vstupem velikosti 10 a vstupem velikosti 100. Třeba jak jsme tu měli ty naše 3 příklady, ze kterých teď vycházíme, tak v případě, že bude mít program, co bude mít lineární časovou složitost, tak čas mezi vstupem 10 a 100 se mi zvětší 10x. Takže místo 2 sekund to bude 20. Ale když už budu mít kvadratickou časovou složitost, tak se mi čas pro vstup 10x větší zvětší 100x. A nebo když budu mít už kubickou časovou složitost, tak se mi pro desetinásobní řešení vstupu ten čas zvětší 1000x. A jinými slovy, pro malé vstupy jsou všechny programy rychlé. Záleží, ale nějak se chovají, když pak ten vstup zvětšují. Jen tak třeba tady z nějakých tabulí, co si poznamenal, tak právě v případě, že mám vstup velikosti 20, já tady možná tu tabulku zkusím najít a nazdílet, to bude možná nejjednodušší. Tak, tady z nějakých jiné přednášky, tak teď jen na chvilku přepnu to, co sdílím, až najdu to správné okno. Jo, to bude možná trochu boj se zoomem. Tak. Jo, super. Tak teďka se to přepnulo tady na tabulku, kde je jenom snad správně spočítáno velikost vstupu tady vlastně ve vrchní ose a tady časová složitost těch algoritmů, kde tady jsme potkali algoritmus, který je lineární velikosti vstupu. Tady je n log n, s tím se za chvíli potkáme, ale prostě zatím chápu, že je to trochu jiná složitost.
N na druhou, N na třetí, nebo třeba tady, pokud nějaký program běží dvě na entou. Dvě na entou je typicky, že mám, že chci prozkoušet všechny možnosti a mám tam N proměnných, s kterými můžu něco dělat. Tak to mi bude trvat dvě na entou. A my tady vidíme, že pro malé vstupy většina těch programů, až na trafaktorálovou časovou složitost, běží rychle. To stopkama nestihneme změřit. Ale třeba tady, tak tohoto už je něco jako 32 let, pokud počítám správně. A tady to je něco jako 17 minut. A takže prostě jde o to, jak rychle ta složitost roste. Tak, a já se zase nazdílím zpátky do tabuly. A vrátíme se teda k nachousnutému, nebo k základní představě od té složitosti. To snad stačí. Prostě to hlavně, že používáme, nebo co chápat, co znamená ta očková notace. To říká, že vrchní odhad na to, jak dlouho poběží ten algoritmus, je řádově, tedy musí být jedna druhou. Tak snad tady to jasné. Teď to bylo vlastně trochu takový formalismus a teď už se vrhneme i do takových jako snad zajímavějších technických věcí. Tady jsme teda nakousli, jak fungují pole. Pole v paměti počítače obsazují nějaký prostor takhle hezky věci za sebou a díky tomu umíme jakýkoliv prvek toho pole přistoupit v konstantním čase. Když si to udělám chytře, a jestli třeba na počátku pořídím pole, které má trochu větší kapacitu, než kolik v něm mám prvků, tady třeba za ním mám ještě volné místo, tak to pak třeba i můžu v konstantním čase přidávat nakonec. To se mi nenaplní. Ale v čem pole trochu selhává, je, když chci přidat nakonec už plného pole, chci prostě přidat sem. A nebo když třeba chci nějaký prvek z pole odstranit, nebo naopak tam nějaký prvek přidat. No, co se v těch jednotlivých případech stane? Tak a v momentě, kdy chci přidat nakonec z pole, kde už nemám místo paměti, kdy už prostě operační systémy jsem naházel už nějaké jiné věci, do kterých nemůžu zasahovat. V tu chvíli musím operační systém poprosit, ale operační systémy, já bych potřeboval kus paměti o dílce aspoň 50. Zkus mi nějaký najít. On ho najde někde v paměti. A nech to je tady, když to proporcionálně teď nevychází. A tam musím to svoje pole překopírovat. A nakonec mi zbyde asi nějaký volný místo, kam můžu přidávat. Takže musím takzvaně přealokovat. Což mi pro pole, který obsahuje n prvků, trvá zhruba n operací. Z těch dalších věcí, tak pokud chci z pole něco odmazat, mám tady celý ten prvek, který chci zrušit. Tak co musím udělat, je vlastně všechny prvky za ním posunout. Ty, co jsou předtím, tak pro ně ty indexy furt zůstávají v pohodě, platí, ale tady musím udělat tohle, že všechny posunu. A tak dál. Takhle. A naopak, pokud chci nějaký prvek vložit do prostřed pole, tak co musím udělat, jestli to vlastně udělat naopak. V tu chvíli si vlastně musím, někam si vložím nový prvek a ty všechny ostatní musím rozkopírovat o jedna dál, aby mi to fungovalo. Což obě dvě tyhle operace vlastně musí pohnout se všema prvkama, co jsou za nima, což v průměru vychází, že pohnou s n půl prvkama toho pole, když to budu
budu prostě dělat opakovaně několik náhodných pozic, tak v průměru mi to vyjde na N. A když chceme zvětšovat pole, tak co když použijeme realloc? To je dobrá myšlenka, ano. Vlastně díky raní to už je trochu implementační detail, ale ono právě když použijeme realloc, nebo prostě povídíme operačním systému, ale já bych chtěl tu můj kus paměti, co je teďka tady a má dílku 40, tak aby najdou měl dílku 50. A tady to volání, tak se buď povede od operačního systému získat paměť, která je takhle těsně za. A to je ten dobrý případ a vlastně se tady to nemusí posouvat. A skončí to rychle. Vlastně to je v tom případě konstantní operace. A nebo realloc dostane úplně nový kus paměti a musí si vnitřně celou tu stávající paměť nebo tohle posunout na nový místo. Ale ano, určitě se tam dá dělat místo volání prosté alokace, tak se dá dělat realloc, který umí být chytrý. A nebo co se dá dělat a co jsou takové ta typická samoexpandující se pole třeba v C-čku nebo v Pythonu, teda v C++ vektor, anebo v Pythonu prostě jeho běžné pole, tak to je pole, které se alokuje docela chytře. V podstatě, když mu dojde místo, tak se alokuje dvakrát tolik prostoru, než kolik teďka měl. A dá se potom spočítat, že když se to vezme za dlouhou dobu, když je v průměru počet alokací, tak je jenom dvojnásobný, prostě se stane až za tak dlouhou dobu, že se to vyprůměruje, takže se to schová do konstanty 2 celé. To pak asi můžu potom ukázat s lepším důkazem. Ale dají se dělat i takové věci. A ano, appendování na konec pole, tak se tady tím dá docela zachránit. Bohužel všem pole selhává, tak je pokud v něm potřebujeme dělat úpravy uprostřed. To se docela rozbije. No, ale na to existuje vlastně takový druhý pattern, jak pracovat s pamětí. Na celé bych ho souhrně jako spojové seznamy. A jak tady ta věc funguje? Vlastně v paměti, abych se vážně měl na to možná vzít pravítko, ale jestli já se nakreslím dlouhou nudli naší operační paměti, třeba 0 do 4 GB, tak spojový seznam je vlastně spousta malých kousků paměti, které jsou vzájemně pospojované nějakými šipkami. Tady ty šipky, to jsou pointery. A vlastně to vůbec nezávisí na tom, že to v paměti bydlí někdo blízko sebe. Vůbec nemusí. No a co teda tady ty šipky, tady ty pointery jsou? A vlastně spojivých seznam si můžu představit tak, že to je spousta takových kyblíčků. Každý prvek drží nějakou hodnotu. Třeba kdyby se vám ukládal třeba tady to pole, co mám, tak by tam byla hodnota 1, 4, 6, 13. Tak to si pamatuju, je odkaz, pointer, na první najdený kyblíček. Ten má typicky uložený nějaké proměny, třeba proměna začátek. No, a co tady ten odkaz je? Ten odkaz, nebo pointer, je úplně obyčejné číslo. To mi říká, na kterém index paměti mi začíná ten první kyblíček. Takže tady to třeba může být index paměti, nevím, 42. Takže začátek je vlastně proměna, která má obsah číslo 42. No a pak na každé výši paměti jsou zabrané, řekněme třeba,
prostor pro dvě čísla. To první číslo je ta samotná hodnota v tom spojovém systému uložená. To druhé je odkaz a ten následující prvek. Hned se uvidíme pár výhod i nevýhod. Ta nevýhoda je, že mi to zabírá zhruba dvakrát tolik paměti. Že si nepamatuju jenom čísla napsaná za sebou, ale že si vždycky pamatuju číslo a pointer, číslo a pointer, číslo a pointer. A třeba na konci bych si pamatoval pointer, který odkazuje na nějakou speciální hodnotu. Docela často se používá pointer na nula, jakože to je pointer, který neukazuje nikam. No, takže první nevýhoda je, že mi to zabírá dvakrát tolik paměti. Druhá nevýhoda, více paměti. Druhá nevýhoda je, že si nemůžu říct, chci se teďka rychle dostat na třeba čtvrtý prvek. Jak se dostanu na čtvrtý prvek? V případě pole mám odkaz adresu jeho začátku a prostě k tomu tyčku plus 4 a jsem tam. V případě spojového seznamu mám odkaz na jeho začátek a musím udělat 4 přechody po pointeru. Prostě 4x se podívám, co tam je. Teda 3x plus mým předničkové chyby, pardon. Takže dostat se na k-tý prvek mi trvá čas k. Takže no, nemá přední přístup. A můžu se teda zeptat, proč by člověk vlastně někdy použil ten spojový list místo toho, jako místo prostě obyčejného pole, nebo jaký je nějak, spíš jakoby, jaký je nějaký konkrétní příklad, ve kterém by člověk použil spojový list místo prostě obyčejného pole? Jo, to je moc dobrá otázka a já si ji pokusím osvětlit. Ta výhoda spojového seznamu, tak je to, že si můžu říct, já bych teďka sem, mezi tady ty prvky, chtěl přidat nový prvek. Co udělám? Já si prostě někde v paměti alokuju nový tady ten kyblíček, už to vlastně budu prostě jenom sem. A do něj si třeba dám, nevím, pětku, která by tam mezi ně patřila z nějakého důvodu. A odsaď si natáhnu odkaz sem. Tady ten odkaz smažu. Natáhnul jsem. A vlastně, pokud třeba v průběhu běhu algoritmu si držím nějaký pracovní odkaz, co vede sem, tak provodu vlastně konstantně mnoho operací. To udělám je, že si vytvořím nový kyblíček, který má velikost 2. To jsou prostě operace alokujní paměť o velikosti 2 a zapíš 2 hodnoty. Do toho kyblíčku si uložím, nebo natáhnu si z toho kyblíčku odkaz na následující prvek a z toho současného prvku natáhnu odkaz na ten nový kyblíček. Takže vložení co by to mohlo být operace insert s parametry kde a co, tak insert za kde, vložit novou hodnotu co, tak mi trvá konstantní čas. Víme o jedna. Takže to je ten důvod, proč bych to někdy mohl chtít dělat. A stejně tak funguje i mazání. Nemusím nic posouvat, prostě jenom, když mažu, třeba bych chtěl vymazat tohleto, tak to prostě smažu. A ten odkaz tam takhle nebude, prostě to číslo, co je tady, a co původně odkazovalo na ten mazaný kyblíček, tak aktualizuju tak, aby ukazovalo na ten nový kyblíček. Takže tady bych to natáhl takhle. A naproti tomuto pole má jakoby ten insert a ten mazací čas prostě O of N. Protože prostě člověk musí přepsat celý to pole vlastně asi. Jo, přesně tak, no. Takže když se vezmu pole a spoják, a já bych si je zkusil porovnat. Tak, co se týká appendu a nepřidání nakonec, tak to je objev v konstantním čase.
Co se týká deletu a insertu, tak ještě tady mluvím poslední kategorii, což je přístup na kátý prvek. Tak, delete a insert v poli vytrvat až o velikost toho pole. Se používám prostě vrchní odhad, když jsem si řekl, že to v průměru bude n půl, tak si to prostě odhadnu nkem z druhu, že je to řádově stejně velký a o konstanty mi tolik nejde, o konstantní konstanty. Ještě ve spojáku, pokud za předpokladu, že znám odkaz na prvek, za který chci insertovat, nebo který chci deletovat, trvá o jedna, ale přístup ve spojáku na kátý prvek, takže tam musím doskákat. A když to v poli, tam dostanu hned. Takže každá ta věc se hodí na něco jiného. Ano, dotaz. Já už jsem v počítači pracoval se symbolickými odkazy a tím pádem mám jednu otázku. Co když máme cyklický spojový seznam? Cyklický spojový seznam myslíš, takže odsaď místo toho, že bych si odkazoval na nulu, tak se prostě odkážu na první prvek. Tak to myslíš. Tak. No tak třeba, nebo že by jeden prvek ukazoval sám na sebe. Jo, nebo třeba tak. Tak to pak záleží na to, co chceme využít. Může to být docela šikovná věc. Dá se pomocí toho třeba vyrobit nějaký cyklický buffer s proměnlivou velikostí, do kterého si prostě můžu skládat věci a když ho procházím, tak vlastně budu furt procházet dokola. Případně ještě, co se dá samozřejmě udělat, je, že si ty kyblíčky nebudu mít dva prvky a budu mít prvky tři. A vždycky tam bude odkaz i na zpátek. Teď už to tady začíná věc zmatený, takže já to možná ty kyblíčky nakreslím znovu, ale prostě může se mi taky hodit, já vím, mít nejenom odkazy dopředu, ale i odkazy na zpátek. A třeba pro nějaký konkrétní algoritmus se mi může hodit, když to bude zase pospojování cech disky, když dojdu na konec, takže se vrátím na začátek. A když budu mít spoják, co je obousměrný, tak to může vypadat třeba takhle. Budu mít nějaké hodnoty, takže to bude vždycky odkaz dál. Tak dál. A tady to bude vždycky odkaz na zpátek. Takže takhle. No. A to mi umožní se potom zpátku vlastně pohybovat v obou dvou směrech. No tohle řešení je sice hezké, ale já to zmínil v souvislosti se symbolickými odkazy. A když symbolický odkaz ukazuje sám na sebe a chceme do něj vstoupit, tak s tímhle způsobem to zamrzne operační systém. S pod symbolickým odkazem teďka myslíš pointer? No normální souborový symbolický odkaz, který je tomu... Jo, jasně, chápu. Jo, to je trochu věc jiná, ale vlastně ano, na souborovém systému můžeš mít odkaz, který ukazuje na nějakou jinou cestu. Třeba složka A odkazuje vlastně, že to je složka třeba B, C, D, něco takového. A ano, dá se udělat odkaz, který odkazuje sám na sebe a potom záleží, jak to ten operační systém zvládne, nebo ten souborový systém. A ano, to asi může spadnout. Ale to je něco trochu, to je trochu jiná věc. Tam v tom případě ten symbolický odkaz vlastně obsahuje vnitřní napsané jméno, na který chci přistoupit. A soubory čistě to chvíli udělá, že se teda pokusí přistoupit na to, co je napsané to jméno, což znovu odkáže na něj a bude to dělat furt dokola. Když to tady
ty odkazy, byly pointy, co tady máme, tak jsou přímo čísla na oblast paměti. A ano, můžeš si tady vyrobit nějak něco, bude třeba obsahovat číslo 1, a bude to odkazovat samo na sebe vlastně tady ta věc. A to pak záleží, jak máme napsaný program, ale v principu tady to vůbec nevadí. Akorát, když třeba budu mít nějaký cyklus, dokud odkaz není nula, tak vypíš prvek a přistup na další a spustíme to na tomhle, tak ten program bude vypisovat nekonečně jedniček. Takže nám pak záleží, jak si to napíšem právě. A k čemu takové spojové seznamy jsou, vlastně jestli potkali jsme se s nima už někde, a ono takhle v té obecné rovině je to užitečný nástroj, ale docela často se třeba využívá ve formě nějaké třeba fronty nebo zásobníků, které jsou velmi často implementované právě pomocí spojáků. Fronta. Zásobník. Fronta je užitečná datová struktura, do které vlastně si můžu představit jako takovou dlouhou trubku. Na jedné straně tam spou věci. A na druhé straně zase vytahuji. Je to užitečné třeba, když si chci udělat nějaké věci, co chci zpracovat. Takže mám frontu věcí ke zpracování a potom vždycky, když se rozhodnu to věc zpracovat, tak ji vytáhnu z fronty. Vlastně ji odmažu z předku toho spojového seznamu. Zpracuju to. To zpracování mi třeba může vyvolat to, že nějaké nové prvky se mi přidají nakonec fronty. Nakonec toho zpěvového seznamu. A takto to třeba můžu dělat do té doby, dokud se mi fronta nevytrází. Třeba na Titan je založený algoritmus prohledávání nějakého grafu nebo třeba nějakého bludiště do šířky. A to si pak třeba můžeme ukázat nějaké jiné přednášky nebo později. Myslím, že pak bude přednáška o grafech. Myslím, že hned zítra v dalším bloku, kde určitě prohledávání do šířky jako algoritmus změněné bude a to právě využívá frontu, do které se ukládá, která políčka ještě potřebuje zpracovat. A naopak zásobník funguje podobně, ale naopak. Zásobník si můžeme představit jako takovou velkou jámu, do které házíme i vydáváme věci z té stejné strany. Proto se tak, tady struktura tam taky říká, v frontě se říká FIFO, neboli first in, first out. To, co jsem tam první vložil, tak taky první vytáhnu ven. Zásobníku se říká LIFO, last in, first out, neboli poslední, co jsem tam vložil, tak bude první, co vytáhnu. A mě pak zajímavé, že třeba v nějakých algoritmech, konkrétně v tom prohledávání do šířky, stačí vyměnit datovou strukturu frontu za zásobník a rázem se z toho stane jiný algoritmus, třeba algoritmus prohledávání do hloubky. Nebo třeba takovým způsobem docela často funguje nějaká rekurze. A obě dvě tady struktury, pokud nemáme nějaký maximální odhad, kolik těch prvků může nejvýše ve frontě nebo v zásobníku být, tak se většinou dobře implementují pomocí spojového seznamu interně. Třeba v Pythonu tak přímo takovýhle jednoduchý spojový seznam, který se dá použít na front nebo zásobník, tak je schovaný ve knihovně double-ended queue, neboli obou stranách fronta. A právě toho, z jakého konce to tam cpu a z jakého konce vybírám, tak si co vlastně udělám front nebo zásobník. Myslím, že je to bylo něco jako, že si... Python bych třeba právě s tím napsal něco jako, že
from collections, import double-ended queue, neboli DEQ. A třeba tady nějakou frontu F bych si vyrobil, takže to je nový objekt typu oboustranní fronty. A pak na tady tom F můžu volat nějaké věci jako push back a push front, myslím, a pop back a pop front, prostě jako z jaký strany chci odebrat nebo vložit. Tak. No. A zároveň vlastně podobný princip, jako jsme tady udělali proto, aby jsme si reprezentovali nějakou posloupnost, která ale v paměti nebydlí pohromadě jako pole, ale bydlí v paměti tam, kde je zrovna místo. Tak vlastně stejný princip se dá použít nejenom k uložení posloupnosti, třeba jako posloupnosti 1, 3, 5, ale dá se využít i k uložení nějakých složitějších struktur. Mám tím na mysli teď něco, jako jsou třeba grafy a stromy. Nebo co si pod pojmem graf nebo strom představit. Tak. Pojem graf je takový nešťastný, protože graf je hodně přetížený pojem. Graf se používá pro kolážový grafy sledovanosti věcí v televizi, nebo se třeba taky dá říct graf nějaké funkce. Je třeba něco, co vypadá takhle, pro osama x a y. Tak to také není případ našeho grafu. Graf v kombinatorickém nebo informatickém slova smyslu je docela, nebo je většinou myšlenou něco jako množina nějakých vrcholů a hran. Třeba graf může vypadat nějak takhle. A příklad z reálného světa může být třeba graf dálniční sítě. A vrcholy, nebo ty puntíky, jsou města, a hrany, ty spojnice mezi nimi. Tak jsou třeba dálnice nebo silnice. Města, vrcholy, silnice, hrany. Nebo speciálním příkladem grafů jsou pak stromy. Ty nás tady budou zajímat o něco víc. A strom může vypadat třeba takhle. Formální definicí to je graf, kde má cykly. Lepší definicí je prostě obrázkem, strom může vypadat takhle. Takže strom má nějaké vrcholy a ty vrcholy jsou pospojené nějakými ranami, ale neexistuje tam žádný cyklus. No a jak si takovou věc nějak šikovně ukládat? Když si třeba povíme, že bychom si chtěli vyrobit strom, kde každý vrchol má nejvýše dva potomky, tak to můžu ukázat tak, že vždycky budu mít paměti uložené nějaké trojice. Tady třeba bude nějaká hodnota v tom vrcholu a budu mít odkaz na levý a pravý syn. A tady zase bude nějaká trojice, třeba číslo jedna, tady třeba číslo 42. A z nich zase můžou být odkazy na jejich levé a pravé syny, nebo zase pokud to třeba daného syna nemá, tak tam může být uložená nula, což se pak může chápat jako odkaz, který už nikam nevede. A tady ta struktura je vlastně v mnohem podobná, jako ty spojové seznamy. Taky v paměti bydlí na náhodných místech, prostě když si potřebuji vyrobit nový vrchol, tak po operačnímu systému
vlastní operační systém, najdi mi kus paměti, kam se mi vejdou tři prvky. A mezi sebou je to prolinkované s pomocí pointerů nebo pomocí odkazů na to, kde v paměti daná věc drží. Tak. Takže tedy je takový přesah těch spojových seznamů do jiných struktur. A co je teďka dál v plánu, tak je, se podíváme na další zajímavé věci, co se dají dělat spoly, protože asi to jsme momentálně dělali, že jsme si představili hlavně datové struktury. A třeba to, jak jsou reprezentované, tedy pole a spojové seznamy. Ale teď si pojďme představit nějaké algoritmy na nich. Já se tady vyrobím novou stránku, až najdu ten správný klikátko. Ano, new page, to jsem přesně chtěl. A první taková zajímavá skupina algoritmů, na které se podíváme, tak je třídění. Vlastně tady ten problém zní, mám n hodnot, třeba čísel, nebo obecně cokoliv, co jde porovnávat, ale čísla jsou teď asi nejjednodušší. Takže mám n čísel, která jsou uložená v poli a chci je uspořádat od nejmenšího po největší číslo. Tak, jasně, to, když jsem v Pythonu, tak opravdu jednoduše zavolám nějakou funkci sort na nějakém poli pole. A o to, ne. No jako, ano, spousta knihovny třídicí algoritmy má implementované, takže vážně v programu stačí často zavolat jenom sort, ale je třeba důležité chápat, jak interně funguje. Tak, a že k třídění existuje mnoho různých postupů a my si asi tak třeba, nevím, dva, tři zajímavé ukážeme. Takže, jak vypadá náš stav? Mám tady osobnost nějakých čísel v poli, třeba 2, 7, 3, 1, 5, 6. Pro jednoduchost předpokládáme, že to jsou různá čísla, ať nemusíme řešit, jak se mají porovnávat stejná čísla. A teďka, co vlastně můžu dělat? Mám prvku. Tak, co umím, je v čase jednoho průchodu skrz to pole si najít, jaký je nejmenší prvek. To si udělám tak, že si třeba budu pamatovat nějaké globální minimum. Na počátku nastavím na třeba první prvek. Takže bych si nastavil, že minimum rovná se třeba P. Jo, ještě možná dobrá poznámka, v informatice se docela často pole indexuje od nuly, že první prvek je na indexu nula. To souvisí s tím, že vlastně kolikátý prvek pole je vlastně offset od jeho začátku, že péčko ukazuje na začátek pole a ta nula říká, o kolik prvků doprava se musím v paměti posunout. Takže první prvek je proto často indexovaný nulou. Ale nastavím si prostě minimum na ten první prvek, a potom si projdu zbytek toho pole. Já to povím tak. Já píšu druhou pseudokód od indexu 1, což je tady ten druhý prvek, až po index n, tak if pi je menší jak min, tak min je pi. Takováhle je druhá věc v čase on we made minimum nejmenší prvek toho pole. Takže co můžu udělat, je, že si tady to minimum uložím na první pozici.
nebo přesně najít si, že minimum je tady. A to prohodím na první pozici. Takže co se mi stane, že dostanu pole, který vypadá 1, 7, 3, 2, 5, 6. A teďka vím, že tady ta úvodní část už je hotová. Dobře, takže teď, co potřebuji, jenom opakovat stejný postup dál. Takže zase si na zbytku najdu nejmenší prvek, tady ta dvojka, a po prohoření dostanu 1, 2, 3, 7, 5, 6. Takže teď už mám, už potřebujeme správně tohle. Pokračuju dál, zase na zbytku pole najdu nejmenší prvek, což je trojka. Tu si prohodím samu na sebe, takže pak dostanu 1, 2, 3, 7, 5, 6, to se nezmění, ale už vím, že teď mám první tři prvky správně a takhle postupně projdu celý to, nebo projdu všechny prvky. V každém kroku tak vždycky dostanu jeden prvek na správné místo a prodloužím tu úvodní část, která je správně uspořádaná. První krok mi trvá čas, mi trvá čas n, druhý mi trvá čas n minus 1, minus 2 a tak dál. Zase, když tady to všechno sečtu, to už jsme dneska viděli, tak vlastně dostanu číslo, když bych vyčíslil exaktně, tak to je na druhou lomeno 2. A proč je to vidět třeba z pěkného trojúhelníku? Trojúhelníku n krát n. Tak pro to první udělám n kroků, to až udělám n minus 1 kroků, n minus 2 kroků, n minus 3 kroků, až pro n týden kroků udělám akrát jeden. A vlastně obsah toho celého tady toho je n na druhou, ale já to udělám jenom polovinu kroků. Takže proto, když to slyším exaktně, n na druhou lomeno dvěma, což je o n na druhou, tady tý očkový notaci. Tady to je prostě třeba důkaz obrázkem. Myslím, že docela dostačující. No. Takže máme algoritmus, který umí řadit pole v čase n na druhou. Konkrétně tady tomu, co jsme si teďka převedli, se říká takzvaný select sort. To je určitě funkční. Napsat to není to tak těžký, prostě bych ještě ten for cyklus obalil druhým for cyklem a funguje to. Není to ale moc rychlý. A zároveň to třeba ani nemá vlastnosti, že by to poznalo, že už to je něco uspořádaného a že už to nemusí nějak trazovat. Takže pro každý vstup udělá takhle primitivní napsaný select sort n na druhou kroku. Dobře, tak pojďme si vymyslet něco lepšího. A na dost podobným principu, akorát udělaný trošku naopak, by fungoval nějaký insert sort, tím se teď asi nebudem zdržovat. Ale pak, nebo dobře, já si co vás napíšu, ať to můžete poznamenat, je to něco jako insert sort. Co se dá, nebo co je za chytřejší algoritmus, ale popíšu jenom v rychlosti, protože není zas o tolik chytřejší, jenom o kousek chytřejší, jak je takzvaný bubble sort, neboli bublinkové třídění. To operuje s
základní myšlenkou toho, že zase máme pole čísel. A bubble sort dělá n kroků, kde v každém kroku jde postupně zleva doprava. A vždycky, když potká nějakou dvojici prvků, která je v nesprávném pořadí, tady by třeba Bčko bylo menší jak Ačko, tak je prohodí. A pokračuje dál. Tady to udělá takovou pěknou věc, že když to někde potká největší prvek, který by měl být na konci, než třeba tady ten prvek bude největší, tak tento postupně sveze až na konec. Co to udělá, když to porovná tady dva prvky, tak se to prohodí, tím se ten nejvyšší prvek dostane sem. Tak zase porovná tady dva prvky a zase je prohodí a ten nejvyšší prvek se s tím bubnitým střídením vlastně veze až na konec. Zase v nejhorším případě bubnitkový třídění dělá teda n průchodu a v každém udělá n kroků zleva doprava. Když se napíše takhle primitivně, tak zase dopadne se stejnou časovou složitostí. Je u ní ale trochu jednodušší napsat kontrolu, že už je to pole třeba uspořádaný, které pokud v tom jednom průchodu neudělá žádný promoření, tak to znamená, že už je všechno správně a dá se to ukončit dřív. Takže pro pole, co jsou uspořádána skoro správně, až třeba na 2-3 prvky, co jsou někde špatně, tak bubble sort může dopadnout se dobře. Jenom v nejhorším případě je to taky n na druhou. Co bych chtěl ukázat víc, je třídící algoritmus, který běží výrazně rychleji. A má i zajímavou myšlenku, proto se ho teď ukážeme. Konkrétně je to merge sort. A je to krásná ukázka principu, kterému se obecně říká rozděl a panuj. Co merge sort dělá? Je, že opět začíná s polem, které dostane za úkol se řadit od největšího po největší. No. Co ale udělá, že tady ten problém rozdělí na dva menší a zavolá sám sebe, zavolá prostě funkci merge sort na levou a pravou polovinu toho pole. Tady tomu se říká rekurze. Tady když funkce volá sama sebe. A co dělá ta taková správná rekurze? No, znova zavolá sama sebe, takže každá z těch polovin se zase rozdělí na poloviny, které se zpracují opětovným zavoláním merge sortu, ale jenom na menší kousek toho pole. A tak dál, tak ještě rozpůlí, až to tady třeba ty úrovni, to jde na samostatné prvky toho pole. Tak, to je cesta dolů tím merge sortem, ale teď co s tím? Prostě merge sort na střední pole zavolal dva merge sorty na menší pole a tak dál, a tak dál. No, teď to potřebujeme si naspátek nějak slít, merčovat správné výsledky. Ono, samostatný prvek, třeba tady, kdyby to byla nějaká třeba trojka, dvojka, jednička, čtyřka, tak samotná trojka sama o sobě je uspořádána od největšího po nejmenší. Je to jenom jedno číslo, to prostě nejde mít špatně. No,
Ale potom, když se to takhle rozplade na ty samostatní prvky, tak se to potom zase vrací zpátky. Tedy, já bych to zapsal radši nějakým pseudokódem. Bude možná víc jasný. Takže budu mít funkci mergSort, která dostane nějaké pole a indexy i a j. Tak ta zavolá zavolá sama sebe na pole i a teď půlka mezi nima, prostě i plus je lovano dvěma a merge sort to stane stejné, ale od indexu i plus je lovano dvěma až po index je. Tak tady je ta část, kdy se to dělí. Teďka, pokud budeme věřit, že každá z těch věcí zajistí, že jeho polovina pole je správně uspořádaná, tak pak potřebujeme najít výsledky slí dohromady. Takže pak uděláme merge. Pole, teď záleží, jak si tu funkci napíšem, ale tady ty indexy můžeme přidat všechny tři. Vlastně index začátku, index prostředka a index konce. A tam pak slije ta dvě správně uspořádaná pole dohromady. A to je vlastně celý merge sort. Já to ukážu teď na nějakém příkladu. Že ta hlavní magie je, jak se provede ten merge. A když si představíme, že máme třeba to 3, 2, 1, 4, tady bude, nevím, 0, 5, minus 1, 7. Tak a teď, jak bude probíhat ten merge od spoda? Semhle, já to možná budu psát zase spojovaně takhle, to. Tak když provádím merge těch dvou věcí, tak nebo možná ještě trošku jinak. To je možná jasnější. Tady si představuji, že provádím merge dvou nějakých kusů pole. O každém vím, že je správně uspořádaný od nejmenšího po největší. A chci je slít do jednoho pole dvojnásobní velikosti. Tak, co udělám, když se podívám na první prvek každého z těch polí. A ten menší sem nakopíruju a odsaď ho vymažu. Tady se dívám na první prvky obou dvou polí, a se ten menší, nechte tady ten sem taky nakopíruju. A takhle postupuju, dokud se mi ty pole nevyprázdní. Teď třeba bude už menší tady ten. Třeba bude znovu menší tenhle. A tak dál. A já říkám, že když tohoto provedu, tak dostanu tady to pole uspořádání od nejmenšího po největší číslo. Proč tomu tak bude? No, každé z těch polovičních polí je uspořádané správně. To znamená, že své nejmenší číslo má na svém prvním místě. A dál už jsou čísla asi jenom větší. Takže pokud chci úplně nejmenší číslo, tak vím, že to musí být nějaký z těch, co jsou aktuálně první v těch polích. Že všechna ostatní jsou větší jak ty první prvky a z nich dvou vezmu to menší z nich. A to je zaručně nejmenší obou tady těch dvou polí dohromady. A stejně postupuju i pro všechny ostatní prvky. Takže když chci druhé nejmenší, tak se podívám na ta doposud nespracovaná z těch polí. Zase vím, že všechna ostatní
Výjima těch prvních nespracovaných jsou určitě větší, protože tady jsou ty nerovnosti v nich. No a z nich asi vyberu to menší z nich, když jsem dám a tady si umažu neboli prostě třeba posudu index. A takhle sleju to pole. Je to vlastně ten merge. Merge dvou polí velikosti nebo merge dvou polí velikosti n půl do pole velikosti n mi trvá lineární čas jejich velikosti, tedy om. No a co to znamená tady? Tak v tuto chvíli mám samostatní prvky. Teď je chci meržovat samostatní prvky do polí velikosti 2. Tady mi to dopadne tady jako 2, 3. Na to malé pole. A tady mi to dopadne jako 1, 4. A tady mi to dopadne, jo, tady mi to dopadne stejně, protože to mám už poradání správně, 0, 5. A minus 1, 7. Teď... Co je n v tomto případě? Jo. No, n v tady případě je 2, protože pro každý z nich je 2, protože skládám výsledný pole velikosti 2. Takže je to součet délek obou polí, které slíváme? Jo, přesně tak. Jenom tady těch meržů teda provedu na této úrovni víc, ale vlastně, že ho si dá všimnout, možná dobrý navedení na to ukázat, je, že tady teda jsem něco provedl v čase 2, tady jsem taky něco v čase 2, je taky v čase 2, tak dál, ale vlastně v tom jednom řádku, když se to takhle nakreslím, tak celkový počet těch prvků, který jim vzniknou slitím, je přesně rovný velikosti toho pole. Takže celý ten řádek dohromady, když ho sečtu, tak je vlastně o n, kde teďka tím n-kem rozvatení myslím velikost toho původního pole. Prostě tady provodu n půlkrát slití o velikosti 2. Tady celkově dostanu čas n. Taková drobnost. To o n napsaný teďkon už je skoro pod tabulí. Jakože to moc nízko. Jasně, tak. Díky. Posunu to. Tak. No a teď ta, vlastně to stejnou věc aplikuju teda znova. Zase tady slejvám. Teď slejvám vždycky po každý dvě pole velikosti 2. A co tady dělám je, že dělám na první prvky, z nich je menší jednička. Zase dělám na první prvky, z nich je teďka menší dvojka. Dívám se na první prvky, z nich je menší trojka a čtyřka. No a stejně to provodu i tady vedle. Teď dívám se na první prvky, z nich je menší minus jednička. Pak tam přijde nula, pětka a sedmička. No a pak zase můžu chtít slít tady to pole do jednoho velkého. Tady je minus jedna. Pak tam bude 0, pak tam bude 1, 2, 3, 4, 5 a 7. Takže to je ten proces slívání. Vždycky sleju dvě pole poloviční velikosti do jednoho pole, který je větší. Na co si musím u Mergesortu dát pozor, je, že to slívání vždycky musím dělat do pomocního pole, aby si nepřipisoval sám sebe. Takže typicky to vypadá tak, že máme vlastně celý ten algoritmus operuje na původním poli, jenom se mu mění od indexy, mezi kterýma operuje. A ten merge si vždycky musí vyrobit pomocní pole a pak ho nakopírovat zpátky, aby si nepřipisoval sám sebe pod rukama, ale ten implementační detail. A teď, jak rychle ten merge sort vlastně běhá? Už jsme si tady říkali, že na každý ty úrovni tak ten merge, jeden merge trvá lineárně s počtem prvků, kolik zpracovává, takže tady ten vytrval n půl, tady to taky n půl, ale jsou dva. Takže v součtu to je n.
tady bude se trvá n čtvrt, no a jsou čtyři, takže jsou už tu taky n. Takže vlastně každý level, když se na to díváme takhle, nám trvá čas n. A otázkou je teďka, kolik těch levelů je. No a správná odpověď na tady otázku je dvojkový logaritmus n. Co je to dvojkový logaritmus a proč tomu tak je? Dvojkový logaritmus nějakého čísla je, kolikrát to číslo musí být dělit dvěma, abych dostal jedničku. Co se mi tady děje, že mám nejprve pole velikosti n, tak mám pole velikosti n čtvrt, teda, pardon, n půl, n čtvrt, n osmin, teda, pardon, osmina n, šestnáctina n a tak dál. A vlastně tady ta hloubka toho, než se dostanu na úroveň těch jednotlivých prvků, je teda log n. Třeba dvojkový logaritmus 1024 je 10. Neboli 1024 desetkrát vydělím dvojkou a dostanu jedničku. A co když to není dělitelné dvěmi? Tak je to plus minus jednička stejný. Třeba dvojkový logaritmus třeba čísla, řekněme třeba 1100 je furt jako 10 a kousek. Takže určitě se teda odhadnou, že to je menší jak dvojkový logaritmus nejbližšího následku dvojky. Vyššího. Nejbližší mocniny dvojky. Vyšší. A celkově se teda dá odhadnout, že tady ten algoritmus, merge sort, vyšší čas n log n. A koukám, že spoustu půjčí přednáškou píšu stále víc a víc našich, takže asi trochu porovnám tablet, aby to bylo rovnějc. Ale teď jsme si tady ukázali merge sort, nebo jeden z 3000 algoritmů, který už běží v čase n log n. Zároveň vám prozradím, že neexistuje obecný rychlejší třídící algoritmus než třídění p n log n. Dá se dosáhnout, nebo dá se zlepšovat jeho implementace. Merge sort, kvůli tomu, že se musí kopírat do pomocného pole, není úplně nejrychlejší, je jenom jako dostatečně rychlý. Většinou nejrychlejší třídící algoritmus, se kterým se potkáte třeba v Pythonu pod funkcí sort, nebo třeba v C nebo C++ ve standardní knihovně pod funkcí qsort, je takzvaný quicksort, který operuje lehce s náhodou, ale umí dosáhnout třeba dvakrát, třikrát lepšího času, jak ten merge sort. Takže zase takzvaně asymptoticky v tady tomu očkovém odhadu, tak neexistuje lepší třídící algoritmus než ty, co běží v čase n log n, ale potom se nějakýma chytrýma konstrukcima dá dosáhnout při implementaci lepší konstanty, že to třeba není jako 10x n log n, ale je to třeba 5x n log n. Ale teď tedy merge sort. A hlavně ta zajímavá myšlenka na tom je, že tady si to dělíme na menší a menší problémy, než se dostaneme k problému, který umíme triviálně řešit. Uspořádat pole velikosti 1 umíme, takže vlastně nic neuděláme, ale je ten triviální problém. A pak řešení tady těch triviálních problémů skládáme do řešení větších problémů. To je právě to, co děláme v tom merge. Takže obecný postup rozděl a panuj. A to asi k merge sortu. A koukám, že máme takových zhruba 15 minut přednášky zbývajících, pokud jsem si to stopnul správně. Takže co bych chtěl ještě teďka ukázat, a je to asi taková poslední chytrá, zajímavá základní struktura, tak je halda, která se dá použít k různým věcem. Třeba se z haldy dá postavit
heap sort, který se taky dá použít k třídění. To si třeba můžu ukázat jako petličku nakonec, ale stejně na lepší čas, jak n log n se nedostaneme. A dokonce se dá udělat i matematický důkaz, je docela jednoduchý, ale zabrá by třeba tak 10-15 minut, že třídící algoritmus, který umí jenom porovnávat čísla, který nevyužije nějakou jinou speciální vlastnost těch čísel, třeba že jsou z malého rozsahu, tak obecný třídící algoritmus nejde udělat v dalším čase než n log n a existuje na to přímo exaktní důkaz. Třeba pak můžeme porušit na konci. No, ale teda zmínil jsem se o haldě. Co je to halda? A anglický heap. Tak. To je struktura, která umí velmi rychle, nebo velmi rychle, umí rychle provádět dvě operace najednou, teda postupně, ale že podporuje obě z nich, a to přidat prvek, takže první insert. Insert x, to by vlastně nebylo tak magické, insertovat, nebo prostě něco přidávat umíme do spousty věcí, ale hlavně umí pak vždycky říct a vrátit minimum, takže třeba get min, a to je bez parametru, neboli vrať mi teďka nejmenší prvek. Prakticky je použití, třeba teďka docela aktuální. Dá se pomocí tady toho implementovat prioritní fronta. Teďka v registracích na očkování, tak se můžou registrovat lidé. Když se registruje člověk, tak provedeme insert toho člověka a x může být třeba jeho věk. A pak bych chtěl vždycky v každém okamžiku z té struktury z haldy vytáhnout toho, co má věk největší, takže prováděl bych get max, ale to jenom znamená to, že si tu haldu postavím naopak, že na jednom místě vyměním nerovnost. A tady to prostě budou přicházet obě dvě zhruba tak stejně často, v ideálním případě. A já bych je chtěl umět provádět rychle. Ale samozřejmě, mohl bych provádět insert, takže bych připisoval ty hodnoty na konec pole, ale pak by mi ten getMin vždycky trval o n, že bych to pole musel vždycky celé projít. Případně bych mohl vždycky provést insert do toho pole a pak to pole uspořádat a pak mě binárně vyhledávat. Ale to by bylo ještě pomalejší. Kdyby mi ten insert vždycky byl nějaký třídící algoritmus po každém insertu, tak by mi zabral ten čas n log n, když je vlastně jako je to trochu hloupé třídit to, když vím, že tam jenom jeden prvek je uspořádaný špatně. A get min by mi potom zabralo čas binárního vyhledávání, byly půldenní intervalů. A to by bylo nějaký log n. To taky furt není úplně šikovné, ale halda tady ten problém řeší hrozně pěkně a jednoduše. Halda je vlastně speciální typ binárního stromu. Já to nakreslím třeba takhle. To je typický obrátek, jak vypadá halda. A interně to je binární stromeček. Binární znamená, že každý vrchol má nejvýše dva syny. Tady ten vrchol má svého levého a pravého syna, tady ten vrchol má zase svého levého a pravého syna, má svého levého a pravého syna a tak dále. Levý pravý syn, dále. No a aby jsme o nějakém binárním stromečku mohli říct, že to je halda, tak musí splňovat dvě haldové podmínky. A jaké ty podmínky jsou? Ta první z nich je tvar haldy.
což je přesně to, co jsem nakreslil, jako ten obrys té haldy. A ta říká, že halda je úplně binární strom. To znamená, že každý vrchol má právě dva syny. Takže tam není to nejvýše dva, ale má právě dva. Vlastně nejsou tam nikdy žádné díry. S výjimkou poslední hladiny. S výjimkou spodku. To je tady ten zub, že prostě poslední hladina nemusí být úplná, ale i tak se plní zleva doprava postupně. Takže když přidávám nový prvek, tak ho prostě musím přidat sem a třeba ho napojit takovýmhle způsobem. No a ta druhá podmínka je, že rodič je vždy menší, na případě, když stavím tu haldu minimovou, která chci get min, než potomci. Konkrétně to znamená, že třeba když budu mít haldu, ve které bude dvojka a tam budu mít potomky 3 a 5, tak je to v pořádku. A v momentě, kdybych tady měl třeba 4, tak to už je špatně. To už nesplně tady tu podmínku, že rodič je vždycky menší než potomci. No a když to splně tohleto, tak řeknu, že to je halda. A vlastně díky té druhé podmínce mi platí, že to, co je v kořeni, tak to, co je v koření, je vždycky globální minimum, kde je menší jak jeho synové, ty jsou zase menší jak jejich synové a tak dále, takže vlastně první vrchol, ten, co je v koření, je menší jak celý zbytek haldy. Takže minimum najdu v koření. A teď, jak budu provádět ty operace? Operace insert. Chci vložit nový prvek. Abych nerozbil tu první podmínku, tak musím ten nový prvek vložit sem nakonec. X-ko tam sem. No, ale co se mi mohlo stát, tady ta dokreslím kousek té haldy, je, že mi tady to přidání rozbilo tu druhou podmínku, že teď platí, že to x-ko je menší jak jeho otec, jeho rodič. Tak v tom případě je prohodím. Takže sem dám x-ko a to prohodím s tím původním rodičem. Tím jsem určitě nic nepokazil. Pokud bylo x-ko menší jak rodič, tak je určitě menší než to, co je v té druhé větvi. A je to v pohodě. A tady tu operaci, takzvané bublání nahoru, opakuju do té doby, dokud se mi ta druhá podmínka neopraví. Takže pokud je furt x menší jak jeho nový rodič, tak ho zase provodím nahoru a tak dál, než se mi to buď na nějakém místě opraví. To znamená, že už rodič x bude menší, v tu chvíli můžu skončit, nebo dokud mi se mi nestane, že to x průblá až do kořene a v tu chvíli už nemám kam bublat, tak se taky zastavím. Takže insert je vložím nakonec a tam může průblat i do tý vlevo nebo vpravo? Když bublá nahoru, tak bublá akorát nahoru, tam si nevybírá, jestli vlevo nebo vpravo. Vybírání vlevo nebo vpravo by bylo, kdyby bublalo dolů. To si vlastně ukážeme za chvíli. To jo, ale je. Když potom skončí ten, když on bude sice mít rodiče menší, většího a zároveň sourozence menšího, než kolik by byl on potom. No, to se nemůže úplně stát.
Co se mi tady může stát, je, že tady ten prvek, je x jednička a tak toho sem vkládám. V momentě, kdy je menší jak rodič, se platí, že x, ta jednička je menší jak dvojka, tak v tom případě je prohodím, takže sem se mi dostane jednička a sem se mi dostane ta dvojka. No, ale zároveň, protože předtím platilo, že ta dvojka, která byla na místě rodiče, tak byla menší jak trojka, tak tím vlastně nějaké transitivně platí, že jsem ani nemohl rozbít ten vztah v tom druhém směru. Pokud předtím platil, tak musí platit i dál. Takže během bublání nahoru se mi nic nerozbije. Zajímavější to ale je v momentě, kdybych pak chtěl bublat dolů, což se mi stane. To bude asi vidět líp. Když chci extrahovat minimum, nebo get min, se mi tady to operaci nazval. Se zavolá funkci get min a očekávám, že se mi vrátí nějaký to x, který je aktuálně nejmenší. Tak to x, který je aktuálně nejmenší, to je jednoduchý, to je tady úplně nahoře. Ale já ho odsaď nemůžu úplně urvat, protože v momentě, když to urvu, tak si mi ta halda rozpadne na dvě menší haldy. A to mě trochu zarmoutí, protože se mi to celý rozbije. Jediný místo, který můžu beztrestně mazat, je konec. Takže já si dovolím udělat velmi zlý a nekalý trik. A tady ten nejmenší prvek prohodím s tím poslední. Takže tady třeba na konci byla nějaká, ať to máme v konkrétních číslech, na konci byla třeba nějaká 50, tady bylo třeba číslo 2. A já teď udělám to, že tu dvojku prohodím na konec, 50 dám semhle a tady na konci můžu ten prvek smazat. A tím jsem získal to x, který potom vrátím. No jo, to byla ta lehčí část, ale teďka tady mám tu 50. A tím jsem sice nerozbil ten tvar haldy, ten mi furt drží, takže odpovídá těm podmínkám, že to je úplně bidární strom s výjimkou poslední vrstvy, ale mohl jsem si hodně moc rozbít tu druhou podmínku. Prostě tady jsem najdu nějaký obrovský číslo z konce. Tak co s tím udělat? Takže se zapíšu, ať máme napsaný, tak prohodím kořen a poslední. Smažu poslední. Čím získám to moje minimum, který chci pak vrátit. Ale pak, co musím, je to opravit tím, že bublám ten vršek dolů. Tak. A co to znamená? Tady mám nějaké číslo, které je moc velké, které je větší než nějaký z jeho potomků. Když to překreslím třeba sem, tak tady mám tu 50. Je třeba může být, nevím, trojka, pětka, nevím, sedmička, čtyřka. A teď to budu chtít nějak opravit. Takže se podívám na oba dva svoje syny a podívám se, který z nich je menší. Tady v tady případě ta trojka. Co udělám? Je, se prohodím s tou trojkou. Sem přijde trojka a sem přijde ta 50. Tím jsem to tady opravil. Tím, že jsem vybral toho menšího z obou dvou synů, tak to zároveň platí v tom
druhým směru a tam je to pojď, tam to nemusím dál stát. Ale co musím znova zkontrolovat, je, jestli už ta 50 je teďka v pohodě, anebo jestli potřebuje znova prohodit. Když se podívám znova tady, koukám, a je to pořád špatný. Vlastně si vyberu menšího z obou dvou synů, což je ta čtyřka, a prohodím se s tou čtyřkou. Takže vlastně v této případě mi třeba ta 50 takhle bublá dolů, tady nějakou cestou skrz ten strom, než se dostane na místo, kde už to je v pořádku. Takže to je bublání dolů. No a teďka ještě dobrá otázka je, jak dlouho tady ty věci trvají. Bude to záviset na tom, jak je ten strom vysoký, nebo teda hluboký. A jak je vysoký binární strom, který obsahuje N hotbot. No. Každý další level obsahuje dvojnásobek hotbot než ten předchozí. Takže pokud poslední hladina bude obsahovat N pool, tak ta hladina obsahuje N čtvrt, N level 8 a tak dál, my se dostaneme ke koření, který je krát jeden. A tady to celý v součtu dá přesně to N. No a tady to jsme vlastně už viděli u toho merge sortu. Prostě každá další hladina obsahuje dvakrát tolik prvků, takže po log N krocích, no, po log N hladinách se dostanu na součet N, nebo log N minus 1, tak přesně hladina se dostanu na to, že celkově těch prvků bude N. Tedy hloubka haldy s N hodnotami se dá opravdu jako log N. A co vlastně dělá každá ta operace? Tak každá operace provede jednou operaci, jako třeba vložení nakonec, nebo prohoření prvního a posledního. A potom s tím jedním prvkem buď bublá nahoru, nebo bublá dolů. Na každou úroveň toho stromu provedu konstantní množství operací. V případě bublání nahoru provedu dvě operace v podstatě. Znamená, že se tam první podívám, jestli je otec menší, a pokud není, tak to prohodím. Nebo v případě bublání dolů se teda provedu tři operace na každou hladinu, protože se dívám na oba dva syny. Ale zase si to můžeme odhadnout, že jedno to bublání nahoru nebo dolů, tedy celý ten insert nebo get min, nám vždycky trvá log N, kde N je aktuální počet prvků v haldě. Takže pomocí haldy jde udělat taková struktura, jak jsme o ní třeba mluvili s těma registracemi na očkování, kdy jak vložením nového člověka, tak vybráním toho, který má aktuálně nejmenší hodnotu, nebo třeba je to očkování, jestli je tu největší hodnotu, tak zvládem v čase log aktuální počet lidí v haldě, což si odhadneme, že to bude třeba N lidí, takže log N na operaci. Jenom můžu se zeptat, co by se stalo, kdyby jakoby ta hodnota bublala a najednou by se stalo, že ten její otec je vlastně to stejné číslo jako ta hodnota samotná, takže pak by neplatila ta podmínka, že ten rodič je je menší než to číslo. Ano, pokud si povolíme v haldě stejné prvky, tak bychom tady nemuseli přidat do tady té podmínky je menší rovno. A pak už by to vlastně fungovalo stejně. Protože tím by se stalo, že v momentě, kdybych tady to nezajistí, že všechny třeba 42 v té haldě budou těsně u sebe. Ale v momentě, kdybych se už dostal k tomu, že budu 42 vybírat jako minima, tak se mi postupně všechny naakumulujou tady v tom koření jedna hezký po druhý. Takže vlastně, co mi stačí, když si povolit stejné hodnoty, je, že si tady podmínku akorát relaxuju, takže to je menší rovno. A vlastně to nic nerozbije.
Tak a já si ještě Kaldi dovolím úplně poslední poznámku, než skončíme. A to je, že Halda, i když to je binární stroboček, na který jsme si říkali, že je potřeba, nebo že se stroboček dají ukládat v paměti trochu jako spojové seznamy, prostě každý vrchol bydlí ve své vlastní klíčku někde v paměti, tak Halda, díky tomu, že to je takový pěkný, skoro úplný binární strom, tak může velmi hezky bydlet v poli a je tak díky tomu velmi rychlá. Protože se nemusí v paměti náhodně skákat, ale paměť počítače je o trošku rychlejší v momentě, kdy přistupuje k věcem na stejném místě. O tom třeba pak v nějaké přednášce nebo povídání o tom, jak vlastně třeba fungují cache v počítači. Takže tím, že vymyslíme, jak Haldu uložit do pole, tak ji můžeme udělat o malý kousek rychlejší. No a jak to udělat? Binární stromeček, takže každý vrchol má dva syny. A já si povím, že synové vrcholu i, neboli vrcholu, který je v poli na indexu i, bydlí na indexech a 2i plus 1 a 2i plus 2. Neboli, mám tady kořen té haldy. A jeden kořen. Ten bydlí na indexu 0. Jeho dva synové bydlí na indexech 2i plus 1, 2i plus 2. Takže 2x 0 plus 1 je tady. 2x 0 plus 2. Synové toho vrchu na indexu 1, nebo tady je 2, tady trochu vyčmáram, tak bydlí na indexech 2x 1 plus 1, 2x 1 plus 2, takže na indexu 2 plus 1 to je na indexu 3 a na indexu 4. Už asi tam píšme ty indexy. No, synové, tady toho druhého syna, kořene, tak bydlí na indexech 2x 2 plus 1, to je 5, a 2x 2 plus 2, to je 6. A takhle se by to vlastně do toho pole hezky skládat těsně za sebe. Asi tím, že to vždycky dvojnásobím, tak to udělá dostatečný skok, aby se mezi to vyšly synové vlastně všech těch předchozích. A vlastně, když to jdu postupně, nebo v tom poli jsou ty vrcholy už, kdybych to šel postupně na to, takže tady je kořen, tady jsou dva synové, tady jsou pak synové synů a v poli jsou vlastně napsané takhle. A zase tady to všechno plyne z toho, že každá další úroveň obsahuje dvojnásobek vrcholů. Takže když si zdvojnásobím svůj index, tak a přištu k němu jedničku anebo dvojku, tak se dostanu na vlastně první volné políčko, nebo to správné volné políčko v té další vrstvě. Tedy halda může být let v poli a díky tomu se s ní dá velmi rychle zacházet a vlastně i velmi jednoduše implementovat. Tedy nemusím si psát žádnou práci s pointama. Stačí mi si vyrobit pole velikosti n a v něm můžu zabydlet haldu velikosti n. Jenom díky tady tomu. Tak, to je asi všechno. Takže, jestli máte nějaké dotazy, tak jsem